Co to zjáš? O čem vlastně dneska přednášíš? Počkej, já ti tady dám to. Co to je? Teď jsem to neviděl. To jde? Tak čau. Čau. Já budu sejít, jestli to nevadí. Ještě si tady zapnu tuhle věc. Protože tam má lepší mikrofon, tak já si zapnu všechny věc. Je tam už nahrávání zvuku. Abych měl i zvuk. Aha, tak to je ta dobrá aplikace, já jsem chtěl počít stejně. Takže můžu se na začátek zeptat, používáte někdo doktrínu? No, byste ho aspoň chtěli vyzkoušet. Jo, tak nebudu mluvit do větru, dobrý. Takže, co si ukážeme? Samozřejmě si ukážeme, jak si to soužití s doktrínou usnadnit pomocí nástrojů, které jsem napsal. Takže, kdyby doktrín, kdyby konzole a kdyby events. A proč používat to kdyby? Doktrína, jakože ORMko je docela dobrá, ale je tam pár věcí, kterých prostě nejsou úplně ideální a hlavně nedá se prostě jen tak vzít, vložit a začít používat. Musíte ho nějakým způsobem konfigurovat, nastavovat nějaké služby a takové věci, které prostě nejsou potřeba dělat pokaždé, když zakládáte aplikaci, tak je dobrý mít nějaký hotový balíček, který tu vás za vás pronete, což je kdyby doktrín. A kdyby doktrín jde směrem convention over configuration, což znamená, že abyste to mohli začít používat, tak napíšete tři řádky a funguje to. Nemusíte nastavovat nic víc než připojení k databázi. Samozřejmě instalace je přes Composer. Pokud používáte stable nete, tak stačí napsat Composer require kdyby doktrín a všechno by se mělo nainstalovat samo. Pokud používáte development, tak vzhledem k tomu, jak funguje Composer, tak on neumí, balíček v Composeru si nemůže říct, že chce záviset na vývojové verzi, pokud tam nepovolíte, že minimální verze stabilita je vývojová. To znamená, že já nemůžu mít kdyby doktrín závislý na dev nete a na dev events. Musím to napsat prostě do toho projektu. Já vám to ukážu. Možná neukážu. Tady. Takhle. Zvětším font. Bude jednodušší, než přepínat ty věci. Editor. No já to mám vyplý schválně, protože jsem si to chodil. Já vím, já jsem si to furt přepínal, totiž víš, tak jenom vypli font, size, třeba, a nemůžil jsem. Presentation mode. No já nemůžu to zkrátku. No hele jo, tohle prostě musí být v tom, tohle si musíte napsat do toho Composer JSON. Protože jak se to nenainstaluje, protože Composer bude brečet, že tady ty věci prostě... Nebo mi povolili minimum stability, což znamená, že jsi mi nainstaloval i když jsi mi nainstaloval doktrína v development modu, což prostě nechcete, protože mi tam furt něco mění. A to je prostě bordel. No. Tak. Takže asi plan project je balíček, který to řeší. Tam všechno už je hotový, je tam až pár dalších věcí navíc, který vám to usnadní. V development nete funguje sekce extensions, přes kterou si můžete vystarat o rozšíření. Pokud používáte stable, tak na těch extensionech je statická továrna register, do které dáte configuration a ona to zaregistruje, to je pro stable, ale protože doufám, že David Brzo vydá 2.1 nebo 3, tak se bude používat tenhle přístup, který je lepší už v tom, že protože je to v konfigu, tak se to při každém načtení bootstrapu neinicializují ty třídy, ale jenom když se kompiluje aplikace, tak tohle je prostě lepší. A důležité součásti jsou annotations, konzole, events a doktrín, jsou oddělený, dají se používat samostatně. Tohle je minimální konfigurace, abyste to spustili. Stačí jenom jméno, heslo, databáze a jede to. Můžete používat doktrínu. Základní entita nějaká, to asi možná znáte, jak to funguje. V doktríně se jede především způsob code first, to znamená, že si napíšu entitu, napíšu metadata, řeknu, jaký property jsou, jaký typy a potom ta doktrína místo vygeneruje schéma a já s tím pracuju potom už přes tu doktrínu a o tom se nestarám. V doktríně ona se chlubí tím, že na rozdíl od Active Recordu a nějakých dalších konkurenčních řešení nemusíte dělat žádnou base entitu vůbec. Že prostě, protože ona pracuje přes reflexy, ale
Na druhou stranu jsou tam nějaké věci, kvůli kterým se docela jako napíše hodně kódu. Doktrína, aby v ní fungoval lazy loading, tak na každou entitu generuje takzvanou proxy tree. To znamená, že ji podědí a všechny metody prostě podědí, překryje a volá vždycky parent. A na začátku předtím, než volá to parent, tak volá nějaký inicializer. To znamená, že ty proxiny jsou v podstatě poděděný celá ta třída a všechny metody překrytý. A kvůli tomu se dřív nesmělo používat public, protože public, oni neznají ten fíkl s ansetem, takže doktrina to, nevím ještě, jestli to už umí, ale public se prostě nepoužívá, protože se na to nedá generovat proxiny. Proto se používá protected a private, nevím někdo, jestli už to umí, já jsem... Už to umí i public, že? No, tak už umí public, dřív to neuměla, takže se používá jen protected a private, jo. Na druhou stranu to public furt není úplně ideální, vzhledem k tomu, že to jako porušuje zapouzdřenost třídy, že jo, vždycky lepším je to jako protected nebo private. No a teď o co jde? Ta base entita přidává takové jako chování do té entity, jak má nete object, ale nete object funguje jenom na public. Base entita funguje i na protected, to znamená, že já si pak můžu normálně volat metody getry, setry a šát na to i jako property a ono to normálně pojede přes tu base entitu. A ta proxina bude furt fungovat, ale nemusíte psát ty getry a setry otravný, který třeba jako vygeneruje jako s dčkem, že jo, ale furt je to kód, který tam nemusí, jako když prototypujete nějakou aplikaci, tak jako je to prostě spousta bordelů, který tam jít nemusí. A hodně často zjistíte, že ty setry vůbec nepotřebujete, že je potřebujete jenom ve specifickém případě, když třeba potřebujete kontrolovat nějaký typ, no tam chcete dát nějakou validaci. Což prostě jako, když prototypujete aplikace, tak to je prostě zbytečný. Takže base entity vám umožní rychle prototypovat ty entity, bez toho, že byste museli psát ty getry a setry a stejně vám proxiny budou fungovat. A funguje to i na kolekce, to znamená, že jsou tam ty metody i add comment, remove comment, on to pozná, když tam kolekce, tak se k tomu chová jinak. A v doktríně je base practice zapouzdřenost té entity, to znamená, že by neměla jako navenek vystavovat třeba tu kolekci v té doktríně, vždycky, když je nějaká relace a třeba to je to too many, tak je tam kolekce. A ta kolekce je objekt. To znamená, že když normálně z toho getteru vrátím tu kolekci, tak já si můžu zvenku v té kolekci v nějaké proměně si můžu ty elementy odebírat a přidávat jak chci. A nic mi v tom nezabrání. A ta entita, když chce být zapouzdřená, tak mi tohle právě nesmí dovolit. Nesmí vypustit ven tu kolekci a musí tam mít jenom ty metody, přes které tu kolekci modifikuju. Proto jsou tam ty add remove. A když dám get comments, tak mi to vrátí jenom pole. Nevrátí mi to tu kolekci. To je výchozí chování base entity. Když to chcete změnit, samozřejmě si napíšete getter a změníte si to, ale je to výchozí chování, protože to je best practice. Když si napíšu entitu, tak protože jsou to anotace, že jo, není to nativní věc v PHPčku, tak je potřeba to zkontrolovat. Doktrína to samozřejmě kontroluje, protože jakože když ty anotace nemá, tak si je načte, nakešuje si je, ale ona je nekontroluje úplně striktně, ona tam má nějaký jako mod, jako kontroluje jenom tak, aby to jako fungovalo. A to neřeší, když to funguje, tak to neřeší. Jsou tam nějaké jako kontroly, že když tam něco hodně zprasíte, tak vyhodí výjimku, ale jinak prostě na to nešáhá a nechá vás být. Proto je v doktríně docela důležitá součást ty konzolové příkazy, kvůli kterým je tam kdyby konzole. Ty konzolové příkazy jsou jednak validace, která vám vypíše, že všechno jako je v pořádku, že jste to napsali správně. Můžeme si tady ukázat nějakou chybu. Tady mám nějakou, napíšeme, skopírujeme si nějakou entitu, tady z doktrinních testů, ne, já to mám tady u sebe skopírovaný, tady odsvět to skopírujeme. Takže to asi skopírujeme do projektu normálně. Teď si změním ten namespace, protože ještě jedna věc. Tady to je. Doktrína má různý způsoby, jakým může číst ty metadata z té entity. Viděli jste anotace, má ještě XML, YAML, nějaké takové blbosti. Já to nepoužívám, používám anotace, ale kdyby podporuje všechny. Ty entity, protože můžete psát aplikace třeba modulárně, že máte prostě balíček na články, balíček na e-shop, tak máte prostě na různých složkách. A musíte tě doktríně říct, ve které složce
má ty entity, aby neprocházela prostě celý projekt. Ona si projde tu složku, kterou dáte, a přečte si ty entity a uloží si z nich ty metadata. Takže já jí řeknu, že namespace app je v adresáři app dir lips třeba. A on si projde jen tu složku app dir lips a podívá se tady na tohle, na ty entity, které tu jsou. Jsem v tom správným projektu, jsem. A teď by mělo fungovat tohle. Tam jsou určitě absolutní cesty. Ale to je jedno. Tak krásně vidíme v akci Orm Validate, že mi vypíše všechno, co jsem prostě udělal špatně, a já si to můžu opravit. A další důležitá součást těch konzolových nástrojů je schématu, který mě umí schéma vygenerovat a umí i generovat rozdíl. Má dva přepínače, jeden je DumpSQL a jeden je Force. Tím Forcem to rovnou nahrne do databáze. Ale jako není to úplně dokonalý, takže ty SQLka, co z toho lezou, ne vždy je tam chcete jako hnedka natlačit. Je dobrý si je právě vypsat, vykopírovat si je a jako přečíst si, co to generuje, že jo? Samozřejmě to není dokonalý. Takže od toho je ten schéma tool API update, kterým se vygenerují ty rozdíly. Jak jsme si bavili o těch proxy třídách, tak existuje i příkaz, kterým jdou vygenerovat explicitně, když je to potřeba. Mimochodem, Symfony konzola má takovou skvělou vlastnost, že jak když si tady pustím konzoli, tak vidíte, že ty příkazy jsou jako docela dlouhý. A já jsem jako docela jiný člověk, že jo? Takže jako to vůbec nemusíte psát, stačí napsat jenom to nejkratší možný, co není v konfliktu s ničím jiným. Takže ty dlouhý příkazy se toho neděste, je to fakt jako, jde to fakt řešit zkrátkama. Je ta prezentace, tak. Další věc, co přidává kdyby doktrín do doktríny, tak jsou DAO. V doktríně jsou výchozí repozitáře, což jsou v podstatě třídy, přes které se čtou entity. A DAO je rozšíření, pomocí kterých jdou i upravovat. Normálně centrem jako vesmíru, středem vesmíru doktríny je Entity Manager, což je nějaký hlavní objekt, který ty entity přijímá, řeknete mu, ulož mi do databáze, teďka je všecko, co máš prostě v paměti, tak prostě persistuj do databáze, nebo mi tady tohle načtí. Repozitář potom může dělat to, že pracuje s konkrétní entitou, ale zase jenom číst. A to DAO to právě rozšiřuje, aby je mohla ukládat. To znamená, že tady vidíte třeba metodu save, která vůbec v tom repozitáři není. Samozřejmě jsou tam pak ještě nějaké takové jako šikovné věci, jakože find pairs, taky ty věci, co jste zvyklí třeba z DB. Jsou trošku jako inačí, ale funguje to hodně. A co je dost jako velký problém, co já považuji za velký problém, tak je, když lidi normálně píšou repozitáře, tak jako si napíšou třeba jednu třídu, třeba articles repository, nebo třeba orders repository. To je třída, která mi krásně nalopne. A píšete si find by title, find by prostě seo name a prostě píšete jednu metodu za druhou a vznikne vám třída, ve které máte 50 různých variací nějaké find by a teď potom máte dalších 15 variací, jak ty entity ukládat. Protože máte dalších 10 formulářů a na každý formulář potřebujete třeba nějaký jinak tu entity uložit, tak si prostě skopírujete kusné metody, zase to tam vložíte. To je prostě zlo. Tady tohle dědění, toho DAO nebo toho repository, to prostě nedělejte. To je zbytečný. Používejte to pomocí kompozice, to znamená, že to DAO si předáte do své třídy. Napíšu si třídu, třeba order manipulator nějaký, který je prostě jenom pro kurýry, a tomu předám to DAO a on s ním pracuje. Takže mám třídu, která tohle nedědí, konec dědění, takže mám třídu, která dělá prostě konkrétní věci. Order model mám prostě jeden velký bordel, zabordelenou třídu, ve které se nikdo nevyzná, je tam 1000 metod. Někde něco upravím, smažu a mám tam prostě mrtvej kód, zbytečný, není to potřeba. Daleko lepší je mít ty třídy rozdělený, jasně ty odpovědnosti daný. Každá třída dělá jenom to, co má a přijímá jenom to, co potřebuje. Takže já si třeba order model můžu rozdělit třeba, co mě z hlavy napadne, na tři různé třídy. První třída je, že půjde na frontend, že přímo objednávku zpracuju nějaký věci kolem toho v těch formulářích. Další může být dispatching, to půjde třeba do skladu,
Skladníci mají nějakou jináčí pohled do té aplikace, třeba nějaký dispatching modul, který vidí tam ty věci, tam jdeš do toho regálu, tam si to vezmi, tam to zabal a delivery jako nějaký dodání. Tak prostě ty třídy rozdělí. Co se týče jako toho rozdělování repozitářů, tak to je takové jako evergreen. Jako ještě nikdo nevymyslel žádný jako úplně skillover bullet, jak to jako rozdělit pěkně. Ale existuje na to několik cest a ten whitewashing DE, to je blog jednoho z vývojářů, core vývojářů doktríny z Beberleje, jestli ho znáte. A on docela pravidelně píše blogy a píše docela pěkný blogy o té doktríně. A tady konkrétně si pak můžete kliknout na ten článek a přečíst si to. Ukazuje několik způsobů, jak ten repozitář rozdělit tak potom. Jak ten repozitář rozdělit tak, aby to dávalo smysl. A aby se s tím dobře pracovalo a aby to nebyla prostě jedna velká hrouda něčeho, na kterou se prostě všichni bojí šáhnout. Další důležitá součást doktríny jsou listenery. Doktrína to má přímo v sobě, ty listenery a ten event systém. A má tam různé ty události, například když se entita uloží, tak to píše postperzis, potom když ho načtete a editujete a zase uložíte, tak to vyvolá událost postupdate. A jsou tam různé události a vy si můžete napsat třídu, která je úplně mimo, což je samozřejmě dobře, protože zase rozdělujete odpovědnosti, která je úplně mimo tu entitu. A ona poslouchá na tu událost, že třeba postupdate, že třeba upravím nějaký článek, tak mě prostě někam do nějaké tabulky vedlejší uloží ještě záznam o tom, kdo ho upravil a taky věci. Já si můžu prostě napsat jakýkoliv listener na kteroukoliv z těch událostí. A ty eventy jsou skvělá věc, když píšete modulární aplikace. To je naprosto nenahraditelná věc. Když máte prostě několik, třeba máte třeba 10 modulů a potřebujete je propojit, tak jako, jak to bude, buďte ty třídy podědíte, nějaké tam předáte. Pomocí těch listenerů jdou ty moduly strašně krásně spojit. Ty jednotlivé služby, prostě můžete si na ty různé události prostě si napíšet listener, který přijme data z objednávky a předá třeba publikuje na články jako do modulu s blogem, to publikuje prostě rovno. Různý možný listenery tam jsou možné napsat, co vás napadne. A kdyby to jako rozšiřuje to a spojuje to s tím event systémem, co znáte z nete, takový to, jak máte ve formulářích on submit a takový, tak kdyby to rozšiřuje a tady z těch událostí, těch on submit a takový, tak dělá globální a propaguje je do toho event manageru. To znamená, že vy si můžete napsat listener, který naslouchá na ty události konkrétních třeba nějakých tříd. A protože tady to API těch eventů v těch doktríně je strašně ukecený. To je nějaký objekt, teďka ji musíte zvolat tu metodu jakože dispatch event a předat tomu objekt toho, těch argumentů a předat do toho ty argumenty, to je strašně ukecený. A ty netí eventy, ty on něco, ty jsou strašně krátký, jakože dobře se používají. Tak jako tady, kdyby event si to spojený a normálně se to tam předává. Já to tady můžu ukázat, když se mi to podaří načíst, jestli je internet. Je to tam dobře přečíst? Jo. No. Dejme tomu. Tak mám třeba nějaký order proces a tady vidíte, samozřejmě dědím o nete objektu, protože nete object dělá to, že mi dovoluje tady tuhle property zavolat jako metodu. To znáte z formulářů. A já si tam můžu předat, co chci, a on to předá všem těm callbacku, který tam jsou. A kdyby events, to v podstatě nahradí za tady takový zápis interně v tom objektu, protože oni to nahradí za objekt, který nahradí to za event object, to je někde ukázaný. Možná. No to máme napsaný na tom ukázku, to nevadí. Ta property, do ní se prostě dá ten event object a ten event object to propaguje do toho event manageru, do toho celého systému, takže je možný se na to napojit. Teď ten článek si když tak přečtěte, koho to zajímá, dají se s tím dělat dost pěkné věci v hodně málo znacích. A jak se registruje listener, jenom prostě hodím třídu jako službu a dám ji tak, že je to kdyby subscriber a ten event manager, ten compiler už si ho najde a dá si ho do nějakého toho pole a ví, že má nějaký, že naslouchá tady na tý post update, že na to naslouchá
a zavolat, když je to potřeba, když se nevím, co propakuje. Jak to máš třeba to post-update, tak jak, jako, můžu nějak určit, že to má poslouchat jenom na nějaký určitý třídě nebo něco? Protože takhle by to odchytá jakýkoliv post-update, což může být cokoliv obecně, no, že můžu tím chytit něco, co nechci. Tohle je globální event, který je pro všechny entity. To znamená, že kdykoliv opravím jakoukoliv entitu, tak se mě sem prostě zpropaguje a já bych se na začátku tebe to napsal, musel napsat if entity instance of article. To nechceš, jo? To je jako hloupý. Ta metoda post-update by měla mít ještě nějaký parametry tady na tom slide. Ano, přímá argumenty podle toho, co ta událost za přímé argumenty, tak ty se přidají té metody. Jasně. Vždycky. Mm. No a doktrině existuje ještě jeden mechanismus, ten teďka je nový, o 2.4. A já vám ho ukážu zase v dokumentaci. A to jsou v podstatě listenery pro konkrétní typ entity listeners. To jsou listenery pro konkrétní typ entity. Zapisují se pomocí anotace. 2.4 už je stable? Ano, už je kdyby doktrín. Jako výchozí. Zapisuje se to pomocí takové anotace. Máme tam třeba třídu. A kdyby je to implementovaný tak, že tady ta třída se koukne, jestli její typ nějak, je nějaká služba dejkontejneru, která má tady ten typ. Když jo, tak se vytáhne, to znamená, že tam můžeš normálně používat dejčko, tady v tom výchozí implementaci nemůžeš. A normálně se to volá na těch různých událostech té entity, třeba postav date a tak. A volá se to jenom pro tu entitu. Takže to je taky fajn. A další docela dobrá feature, kdyby doktrín je, tak je result set, který usnadňuje práci s těma dotazama. V doktríně nepíšete SQLka, můžete je psát, ale upřednostňuje se je nepsat, protože tam je na to vlastní jazyk, to je nadstavba nad SQLkem a oni mu tomu říkají DQL, Domain Query Language. A to je v podstatě SQLko, ale nad entitama, místo tabulek píšete entity. To je celý rozdíl. A má to dost přísný parser, to znamená, že vám to odchytí i chyby, které by vám třeba v MySQL prošly a generoval by vám to akorát jiný data, ale jako je to hodně striktní a je to dobrý. Ale to API kolem toho je zase docela jako otravný. Takže jsem přidal třídu resultset, která to DQL přijme. A jsou tam takové šikovné metody, jako třeba API paginator. A já si normálně z Visual paginator vydám ten paginator, předám ho do toho resultsetu pomocí téhle metody. A ten resultset mi spočítá celkový počet výsledků na tém DQLku. Ten celkový počet předá do toho paginátoru rovnou a z toho paginátoru si vytáhne stránku a offset a rovnou ho nastaví na to DQLko zpátky. Takže já si jenom to article předám do šablony a mám nastránkovaný. A normálně v doktríně bych to měl tak na 7-8 řádků, takže to jsou takové jako zkratky pěkný, které se dají použít. A samozřejmě to přidává ještě takový další jako věci, které nevyužijete každý den, ale třeba doktrína nemá nějaký nativní způsob, jak jako pustit nějaký batch. Třeba my verzujeme databázy tak, že si prostě hodím SQLko, jeden velký SQL soubor má v tom třeba 10 dotazů. Tak to prostě nespustíte, musíte to nějakým způsobem parsovat. To je vykladená funkce z admineru, takže funguje dobře. Ručím za to. Ještě je upravená od Honzy Tvrdíka, to si pamatuju. To prošlo přes NetAddons a ke mně, takže je to perfektní. To znamená, že to prošlo i přes Michaela. Ano, to prošlo i přes Michaela. A ještě jeden takový fígl tam je, to nemá nikdo. V doktríně je interně taková věc, která se jmenuje Unit of Work. To je v podstatě takový jako srdce, který si drží instance všech entit v paměti. Vždycky načte z databáze nějakou entitu a drží si ten objekt v paměti. A vy s ním můžete pracovat. A na konci, až už jako řeknete, že je dobrý, že ta entita je v pořádku a upravili jste si na něco chcete, tak řeknete entity manageru, ať jako to uloží. A ten entity manager zavolá ten unit of work a unit of work se podívá, co jste změnili a vygeneruje SQLka, který se mají aplikovat na databázi, aby se synchronizovala ta paměť s tou databází. Jakože se to nedělá postupně, že to bylo zároveň v transakci. No a ten unit of work může v určitých případech selhat. Například když máte unique sloupec na nějakou tabulku, máte třeba nějaký cellname nad článkama a uložíte dvakrát ten stejný, tak jemu se to SQLko nepovede províst, vyhodí mu to výjimku a ten unit of work to neumí zpracovat. Prostě on se dostane do stavu, ve kterým je ten jeho interní stav nevalidní a on se z toho neumí zotavit, tak se prostě zamkne.
už mi do prdele. A řekne jako, odmítám pracovat. A od toho je tady tato finta. Tato třída přijme entitu, podívá se, jaký indexy tam jsou Unique, pokusí se vytvořit SQL, který zabrání tady tomu problému. Zabere si místo v databázi ten řádek, který je tam potřeba, tam si insertne a to IDčko, který z toho získá, tak zas vnutíte tomu Unique worku. Docela brutální hack, ale v podstatě jinak to nejde. Takže takový jako obchcávka, což je jedna z těch věcí, které třeba jsou doktrině dost na huby. Tak tohle je dobrá obchcávka, pokud používáte Unique sloupce, které v podstatě jsou docela důležitý. Můžu dotaz k té unit of work. Když bych chtěl zpracovat přes doktrínu prostě nějakou funkci profiltrovat všechny entity v databázi, ale typicky jich třeba moc, než bych je nešel všechny do paměti. To se prostě nějak postupně tu paměť promazávat, abych tam neměl všechno? Jasně. To je dobrá otázka. S tím souvisí i to, že doktrína sama o sobě, když pracujete s doktrínou, tak musíte do toho jít s tím, že budete psát prostě objektový kód. A to není vždy úplně jednoduchý napsat objektový kód tak, aby byl jako optimálně rychlej. A u doktríny to platí dvojnásob, protože ona si všechno načítá do paměti. A v podstatě ten jako workflow ideálně je takový, že si všechno načítá do paměti, pak si s tím něco uděláte a pak to zložíte. To je hovadina, že načítat několik tisíc entit, to je prostě smrt a ještě k tomu přes reflexy. To znamená, že entita je, doktrína je skvělá, když děláte nějaké editace, formuláře, protože tam si napíšete ty pravidla, různý nějaký kontroly, je to skvělý. Ale když chcete upravit třeba tisíc entit, tak to je smrt. Takže v takových případech já osobně doporučuji vůbec se s doktrínou nesrat, vytáhnout si z Entity Manageru connection a jít normálně přes PDOčko. Nesrat se s ním vůbec. Protože nemá smysl přes doktrínu ukládat tisíc entit, protože to netrvá milisekundy, to trvá vteřiny. To je fakt zabiják. Dá se, co se dá, a co já používám, tak já si třeba entity načtu. Normálně, že si třeba, když potřebuji zpracovat třeba 1000 entit, nebo 10 000 entit, tak si normálně napíšu DQL, který mi ty entity vytahuje. A nad tím DQL objektem je metoda iterate, která umí to, že mě třeba načte po 20. Já si jich načtu 20 entit, on mě vytáhne z databáze, vytvoří mi objekty, nahází do nich data, já si těch 20 entit zpracuju, a pak mu řeknu, vyčistí si paměť. A oni pak načte dalších 20. To je v pohodě, to načítání je rychlý, ale to ukládání je smrt. Takže když budete dělat batchové operace, vykašlete se na to dělat to přes DAO, přes repository a přes Entity Manager. Normálně to dělejte přes connection, to nemá smysl, to je smrt. Doktrína není stavená na batchové operace. Čemu řekneš to vyčistí si paměť? Entity Manager clean. A dáš tam clean, můžeš dát i typ jedné entity, třeba article. Jo. Když si tam potom nasypeš data, které jako jsou v konfliktu s tou doménovou logikou, jo? Když prostě máš nějakou dávku a teď je tam nějaký záznam, který prostě je nesmyslný v kontextu té aplikace a takhle se ti vlastně do té databáze dostane. No to je problém, že jo? Jako, ale jako na druhou stranu, kdybys to dělal třeba v čistým SQL, jako třeba přes Debianu, tak máš vůbec stejný problém, že jo? Furt tam ty kontroly musíš mít. Takhle ty kontroly můžeš mít třeba na těch entitách, když si ty entity přečteš. Jsme zjistili nějaký realitní systém a právě jsme všechny data migrovali a všechny jsme hnali přes entity a divili jsme se prostě kolik jako konfliktů jsme tam nalezli, jo? Kolik prostě nekonzistencí. Tak po té zkušenosti už bych asi třeba nikdy tohle si nedovolil na nějakých 10 000 datech. Protože mi to přišlo jako třeba ten registr vozidel, že jo, kde prostě pak říkali, že dostali nekonzistentní data a nějak o tom nevěděli. No, no zase potřeba užívat zdravý rozum a nebrat nic dogmaticky. Takže pokud máš něco, co je fakt jako kritická business logika, tak to přes ty prožen, že jo, ale počkej si týden, když si těch milion záznamů zpracuje. Je to, dá se to přežít, ale... Ale když to provádíš jako jednorázové pravidelně, pokud přicházíš nějaký starý systém Lenovej, tak to je ti jedno, že data konvertuješ třeba 2 hodiny. No to je pravda, ale když máš třeba nějaký krony a teď potřebuješ zpracovat třeba hromadu záznamů. Teď třeba, mám příkaz, který mi generuje mailingy. A těch mailingů mě vygeneruje 500 000. Kdybych to měl hnát přes entity, tak to prostě neprojde. To se mě bude generovat 3 hodiny a mezi tím mě třeba nevím, ten databáze převyší se to a jsou prdeli, že jo? Takhle, když si to vygeneruju přes ty SQL,
tak jsou v pohodě, že jo? Protože si tam do transakcí obalím si třeba po 500 insert a udělá to za minutu. A jsou v pohodě. Ale jako většina tady těch jako bečových operací, co mám zkušenost, tak jako stejně to jsou věci, které jsou prostě úprava třeba dvou sloupečků, no prostě generujete nějaký data. Takže tam nějaký jako domenová logika zase tak strašně moc nebolí. A když jo, tak prostě si počkáš. Ne? Já jsem měl na mysli spíš, když bych měl nějaký složitější systém, když a dělal bych třeba nějaký vybírace ze starší na novější verzi, tak tam by se mi třeba tohle to mohlo hodit, jako řešit to přes ty entity. No, když migruješ data. Tam je to jednorázový, že jo, ale chtěl bych tam třeba použít ten kdyby validátor a prohnat to přes Michael Flissenet. Víš no. Co? Takže... Jako jo, jasný, no. Když potřebuješ jako ty data fakt jako zkontrolovat a pročistit, tak je to jasný, že jo, ale to jako ten nereálně, jako že bys čistil nějaký data, na to není čas. Myslím, že to, je to se prostě doufá. Právě bys si někdy převáděl, co se starý se systém na nový. Jo. A ty si tam vždycky nebude nějaký plán. Nikdy se to nedělalo pořádně. Vždycky my jsme nedělali přes defini, jsme to psali opřímně, ale stejně nám to každou chvíli, že si to zpracoval pár tisíc. Pak nějaký úplně extrémní příkaz, příklad, nějaký případ, s kým prostě nepočítal, ale to zebl, že? Já prostě úplně nechápu, že ta aplikace předtím vůbec mohla fungovat, když tam taky brdil, ale prostě fungovala. No, tak jo, tak ještě někdo? Někdy před měsícem, nebo když jsi psal, že si díky těm entity listenerům začal přesouvat logiku do entity. No. Jakou s tím máš zkušenost a jak to vůbec řešíš teďka? Já mám velké množství logiky v entitách teďka, v podstatě počítání jakýkoliv nějakých cen, tak jsme z těch order modelů a ze všeho, tak jsem to rozdělil do těch entit, tak jak to prostě dává smysl. A je to super, jako je to jako strašný rozdíl, protože mám třeba metodu, která mě prostě spočítá jako cenu jídla jenom, pak mám metodu, která mě spočítá dopravu, a to se udělá v té entitě samotné a sečte se to a udělá se to prostě konzistentně. A nemusím volat 10 metod a vkládat to do té entity zvenku. A jak to je to lepší, líp se to udržuje a je to přehlednější. Jak tam dostáváš ty služby, které se jakoby zpracovávají nějakou logiku? Jo. Jedna cesta je tam ty služby nepředávat. Mít tu logiku v těch entitách na takové úrovni, že tu logiku nebudu potřebovat vůbec, že ty služby nebudu potřebovat. Což se mě dařilo v 99% případů. Ale jako jsou i případy, kdy se tomu nevyhneš. Třeba dobrý příklad je jako legacy systém, že přichází z ničeho, postupně, že to přepisuješ. Nemůžeš to přepsat zároveň, že nemůžeš na to sednout a 3 měsíce přepisovat legacy. Potřebuješ jako průběžně, to není dobrý udělat jako 2 větve. Tak jsem udělal to, že jsem zneužil ty listenery pro konkrétní entity, jak jsem ukazoval. A normálně jsem si přes dejčko onload, jakože když se ta entita načte do paměti z té databáze, tak si tam prostě tu službu hodím do ní. Tak udělám asi stejně. Jako, já vím, jak to napsat tak, abych tu službu nepotřeboval, ale to bych musel přepsat celou tu logiku, která pracuje s tou službou. A to je prostě ještě třeba na měsíc práce. Takže jsem to dělal takhle. Hodil jsem se tam do toho tu službu. Ale je potřeba vědět, že to není nejlepší řešení a je potřeba vědět, že je dobrý se toho zbavit. Ale funguje to, no. Jak jsi tam na tu konzoli, jak jsi tam vypsal všechny ty... Tam jsi nějak seznam vypsaných těch příkazů, který máš... Bez parametrů. Mimochodem, pěkná machrovinka. Kdyby konzole, když si zaregistrujete ten extension do aplikace, tak on, jak se kompiluje aplikace, tak on se vám napíchne na router. Předřadí se jenom v konzolovém modu, pozor, takže vám jako nezboří normální aplikace, ale jenom v konzolovém modu, to znamená v tomhle, tak se napíchne normálně na router. To znamená, že vy nemusíte vůbec nic konfigurovat, žádný router někam předávat, jenom prostě zaregistruje extension a funguje tohle. Hele, důkaz místo slibů. Teď to, samozřejmě se to rozbije, něco se rozbije, nevím co, ale tak to je fuk. Teď to vyhodím. A Už to nebude fungovat, už to generuje HTML, ale když tam vrátím tu konzoli, až nerozmrzne PHP Store. To je ten přístup, jakože s tím máte málo práce, to zero configuration. Chvále, co byla Orma Info.
Dobrý, prošlo to. Ale to je přesně to, co jsem říkal, Arma Info. To dělá takový ty běžný kontrol, že tenhle zkontroluje ty entity, jestli jako jdou použít. A to dělá i ta doktrína jako na ten normální úrovni, když ji používáte jako přes web. A to validate to zkontroluje prostě pořádně, já řeknu, že tam máte jako překlepí, že vám tam třeba, když provozujete entity, tak musíte na obou stranách té vazby říct, na jakou property to míří, jakože propojíte zpátky. A když jedno vynecháte, tak to furt funguje. Jako. Ale teď to vám řekne prostě, že to tam chybí a takový. Jak to děláš s anotacemi na obou stranách, když to jsou oddělení vajíčky? Od toho jsou právě různé abstrakce, které do které ještě umí. Jednak listenerem asi můžeš udělat hodně věcí. A jednak tam máš mechanismy, pomocí kterých můžeš si říct, že relace nesměřuje na entitu, ale na interface. A ty si pak tam můžeš dát listener, pomocí kterého, když se načítají ty metadata, tak ten, za ten interface najdeš odpovídající náhradu, to znamená jako ten protibalíček. Takže další krásný příklad využití listeneru, když propojuje ty moduly, tak na úrovni těch metadat si to spojovat. Jde to docela dobře. Ještě jak jsem měl tu identified entity, co umí, já jsem když si koukal na kód, už si to přesně nepamatuju, ale pořádně jsem nepochopil, co to vlastně dělá. Jako kromě toho, že tam má klasické IDčko, tak ona tam má ještě nějakou logiku a nevím, co tam to bylo ID. Kdyby obsahuje strašné množství hacků a strašným způsobem na spoustu míst, tak děkuje doktrínu. Ale dělá to s dobrým úmyslem, protože ta doktrína je v některých ohledech dost jako zprasená. Tohle je jeden z těch příkladů. Tady je vidět, že to, že ta logika platí jenom pro proxiny. Dřív, když doktrína vytvořila instanci proxiny, tak si tady vytvořila v té proxině nějakou property initialize a nějakou property identifier. A v tom identifieru bylo IDčko. A když mám tu entitu, a teď chci prostě, mám proxinu a ta proxina, ona zná svoje IDčko, akorát ona má v té blbé property. Ona ho zná a já mám prostě entitu a chci si jenom přičíst jeho IDčko. Proč bych kvůli IDčku měl inicializovat svou entitu, když mě stačí jeho IDčko? Když třeba předáme mu do URL nebo něco. Tak ta proxina, když se generují proxiny, tak logicky oni vynechávají final metody. Takže tu getID to přeskočí. A ta getID, když je zavolá poprvé, a nemá IDčko, tak si přes reflexi hackne tu proxinu a vytáhne se z ní to IDčko a dá to do toho property, aby se to mohlo přečíst. To znamená jako, že ti ušetří výkov. Je to, není to pěkný, ale funguje to výborně. Ještě ukážu base entity, máš taky pěkný. No, base entity, to je solidní prasárna. Z jednoduchého důvodu, protože jsem se snažil vyhnout reflexi. To je vylepšený prostě net object. Skopirovaný net object. Tady jsou normálně ty getry, setry. Zas getry, setry, normálně tu svoje eventy, extension metody, prostě jsem to skopíroval. Je to na matriku, abych to udržoval kompatibilní s netobjektem, takže jako, když to posere, tak můžete na mě řvát, já to opravím co nejchlejš. Ale tady jsou krásný věc, hele, set, get, že to, když je to kolekce, tak to vrátí tu array. To se mnou taky někdo hádal, že to jako je chování divný, já mu říkám, že to je výchozí chování, že to je best practice. Je to fakt jako best practice, takhle je to nejlepší. Pokud tu kolekci fakt jako chcete explicitně jako vypustit ven, tak si napište ten getter. To se mi tady add the has remove. Jde to přečíst. A má tam i takový fígly, jakože časování. Je to hodně naivní. To je hodně naivní. Hodně naivní. To by mě třeba vadilo. Ale jako... Zatím mi to vždycky fungovalo. Tak? Teďka nedávno Vojta dobře. Asi používám dobrý slova na rámce. No, na názvy ty. Vojta dobře, tak myslím, staroval na takovou dobrou jednu. Jo, to jsem viděl, nějaký, jak se jmenuje? Inflex. Inflex, něco. Inflektor. Doktrina má taky nějaký inflektor, ale tady nějaký jako taky, jako není pejdu. Ale tohle jsem vypadal, že jak... Ale ten vypadal, že je namakaný, jo. Že toho umí hodně, protože mi to je to dopravního vlastně. No máš ještě nějaké otázky? Jak jsi tam měl tu identified entity, proč jsi tam měl deprecated? Remove in 2.4. Protože ve 2.4 už doktrína předává to IDčko přímo do těch ID fieldů a že ho nepředává do toho identified fieldu. To znamená, že tohle můžu smazat. Jo. Bude to fungovat stejně. Od 2.4. Nemáš ještě smazat to final? Ne. Protože chceš si na to šáhnout bez toho, aniž bys inicializoval entity. Jo.
ještě nějak, Láska? Nebo už končíme? Třeba eventy nebo tak? Měli si reklamu na kdyby ALT. To je experiment. To je velice experimentál. Můžete si všimnout, že ani neřeším moc bugy, protože na to nemám čas, jak moc se to experimentál. Tak jo. Tak asi konec, no.